Čus, vítám tě u nového videa. Teďka mi tam Jirik nastřihnul nějakou smutnou hudbu a padají si lístí. Protože po 2 letech vracíme do Mercedesu Ostrava CLA 45 S AMG. Tohle je tím pádem oficiálně poslední video a poslední projížďka a poslední rituální mytí na vapce. Od dneška jsme bez auta. Nejsme, já si srandu. Samozřejmě, že nejsme. Budeme mít nové auto, bude to úplně něco jiného, co jsem vlastně kdykoliv z Mercedesu měl. Je to jeden z mých velkých favoritů, ale je to úplně nová technologie, je to úplně jiná karoserie, než jsem kdy měl. Nikdy jsem nečekal, že takovou karoserii mít budu. Četl jsem na to spoustu kladných recenzí. Viděl jsem to auto jednou už před 1,5 rokem zhruba naživo. Vypadá to brutálně. A bavil jsem se i s Adamem Lackem, se kterým jsme teďka v užším kontaktu. On dělá i vlastně pro AMG takového toho lektora a říkal, že to auto je brutální. Takže jdeme to umít, jdeme se projet, možná nakoukneme na nové auto už v tomhle díle, anebo až příštím. Každopádně v tomhle videu si řekneme, co mě na tom autě bavilo, proč bych si ho vybral, ještě mu dáme trošku napít. Tak, děláme si pár posledních fotek. Ještě než sedím do auta a budeme točit z interiéru. Tak co mě na tom autě baví úplně nejvíc, je ten lak. Protože to není folie, je to lak. Spousta z vás se vždycky ptala, to je folie, jo, to je dobré. A říkám, ne, to je lak, to je originál takhle. Dává to tomu autu úplně totální šmrnc. Já vím, že to je CLAčko a že to je jako nižší třída, nebo taková ta začáteční u Mercedesu. Pro mě je to mega favorit, to auto. Ty rysy toho auta jsou prostě boží. Co víc si prostě můžeš přát jako mladý člověk. Mně sloužilo brutálně dobře, fakt jako, musím říct, že ty 2 roky všecko fungovalo, jak mělo. Vždycky se tam všecko vešlo, vozil jsem tam i krabice, vozil jsem v tom balíky, vozil jsem v tom spoustu věcí. Není to praktické auto, pojďte se, kolik tam vešlo věcí. A nikdy nebyl problém. Byly to fakt mega pěkné 2 roky. A když se páte na ty rysy, tak prostě to nejde se, aby se vám to nelíbilo, to auto, no. Aby jsme si to nevylívali emoce, tak sedem do auta, protože začíná mít splín a jedem. Ono fakt je to daily auto, ať už pro holku, nebo pro kluka, nebo pro mladého člověka, i pro staršího určitě. Takové, že ho využiješ, zažiješ s ním sportovní jízdu a baví tě to auto. Já jsem hlavně rád, že my spolu už děláme s panem Kováčem, tuším 9 let, něco takového, 9-10 roků, což je husté. Jsme na začátku videa, já bych chtěl strašně moc poděkovat za to, že jsem dostal šanci vůbec spolupracovat s takovým brandem, protože mi to posunulo obzory a můžu prostě jezdit úplně skvělýma autama. A právě protože si myslím, že už mám dost relevantní pohled na ty auta a vlastně jezdíme i na ty testování AMG, tak si myslím, že už dokážu jako říct fakt objektivní názor na ty dané vozy. Já vím, že třeba, už jsem to říkal, že CLAčko není úplně ta nejvyšší kategorie, je to spíš jakoby ta nižší. Upřímně já jsem měl možnost vyzkoušet úplně všechny takové ty nejpopulárnější modelové řady na daily, plus na testování jsem si vyzkoušel úplně všechny AMGčka. Samozřejmě GTčko je super, ale za mě na takovéto běžné užívání a dostupnost pro generaci, jako jsem já, tak je tam mnohem nižší. C63, V8, za mě velký favorit, to mě bavilo úplně brutálně. Hlavně kvůli tomu, že montovali prostě do takového auta V8. To už teďka momentálně samozřejmě není. Nejoblíbenější moje modely, které jsem měl vlastně i 2x, je Ačko a CLAčko. První jsem měl CLAčko 180D, myslím. A potom jsem měl CLAčko, a to bylo myslím 220D, něco takového. Takové krásné červené, mega mě to bavilo. A pak jsem vlastně šel do AMGčka, to znamená 35 Ačko a 45 CLAčko. Takže to Ačko je takový jakoby startup toho celého a já jsem i rád, že jsem si tím prošel takhle, že A, C, LA, C a jel jsem dál, protože Céčko jsem měl taky vlastně v dieselové verzi, ale v kupečku, což to kupečko je to krásné, kdo má kupé, ten samozřejmě víme, ale nebylo to tak praktické. Ačko je hbité, malé, bavilo mě to, ale vnímám to jakoby svým pohledem, jo? Neříkám, že to tak je. to auto, to CLAčko, mi přijde, že je mnohem stabilnější, mnohem víc vám dovolí, dá se s ním jezdit mnohem víc jako agresivněji. Je to fakt takový ten zlatý střed toho, že hej, chci daily auto na používání a chci prostě mít sporták, protože tady to funguje skvěle. Je to 2 litr, všichni z toho mají strach. Já jsem na tom najezdil za 2 roky přes 50 tisíc kilometrů. Musím zaklepat, nikdy žádný problém, všechno bylo v pohodě, no se tam řešili tuším nějaké čidlo nebo něco, ale tak to je prostě běžná provozní věc. No čas tím jezdila pro rohlíky i do obchodu a tak různě. Jezdila si na pohodičku, pěkně na komfort. A když si chcete svést, tak prostě přepnete na Sport Plus a to auto prostě se změní úplně brutálním způsobem. Je tady samozřejmě už přidávání zvuku do repráku, protože z toho 2 litru asi nevytáhneš úplně tolik. Možná se na to dělat nějaké výfukové sady, netuším, vůbec jsem do toho nehrabal. Ale to mi trošičku vadilo. Každopádně bych teďka možná řekl pár věcí, co se mi líbí, pár věcí, co se mi na tom nelíbí. Co mě na tom baví brutálně, jsou jízdní vlastnosti. Já vím, že tuším pan Kubrt, myslím, točil nějaké video a říká úplně to CLAčko, jakože splul, že to auto je jako úplně na hovno, ale já jsem upřímně opačného názoru, protože mě to auto bavilo. Měl jsem možnost to vzít i na nějaké trackdaye a to auto prostě fungovalo skvěle. Jediné, na čem to vyhořelo, byly pneumatiky, protože jsem neměl připravené na takový trackday. Takže to byla jediná věc, na které to auto vyhořelo, ale jinak za mě jízdní vlastnosti úplně skvěle. Co mě dál baví, Mercedes už u tak základního modelu jako CLA udělal ten interiér prostě tak nabouchaný. Je tam možnost si udělat prostě na ten volant ty displeje, které já používám non-stop. Já jsem v životě nepřepínal jízdní režimy tady dole, de facto tady rysoval na té rukou. Jsem možná šáhl tak 3krát za ty 2 roky. Vůbec to nepoužívám, nikdy. Je super, že si můžete zvolit tu variantu, kterou vy to chcete ovládat a já jsem to ovládal vždycky tady, protože tady ovládáte kompletně celé auto. Což mě brutálně baví, vypadá to agresivně. Co musím brutálně Mercedesu vychválit, je ten feel toho řidiče z toho interiéru. Protože si myslím, že na trhu není v tuhle chvíli nikdo, kdo by dělal tak brutální interiéry. Ten pocit toho řidiče to podle mě prodává. Vzhled a pocit tady z interiéru. Pomocí touchpadu na volantu si můžeš upravit cokoliv, co chceš vidět na tom displeji. Můžeš tam měnit ty templatey, můžeš si měnit celé nastavení auta během prostě 2 kliknutí, což je halus. Okamžitě se nám auto přenastavilo, je tam ukázaný okruh, přetížení a všechny tyhle věci. Je tam samozřejmě spoustu designů a tady těch jakoby vychytávek, tak za to má Mercedes u mě velké plus, protože já nerad mám furt tu samou věc třeba 2 roky, a díky tomu, že se tady dají ty věci měnit, tak vlastně si to upravujete podle sebe. Takže to je za mě velké plus. Další věc, co mě baví, že fakt mysleli na to, že je to sportovnější auto. To znamená, máte tady ten track race, máte tady drag race, je tady drift mod, který jsme využili vlastně 2 roky jednou. Tak to nevadí, ale bylo mi líto, co tady na tom testovat. Ale zkoušeli jsme to, funguje to samozřejmě jako 4kolka, více, není to vyloženě, se odpojí jako předek. Přefoukali jsme pneumatiky, aby to netrpělo to auto a tak, ale funguje to fajn. Na sněhu to byla docela sranda, samozřejmě Céčko a tady tyhle auta jsou už těžké a jsou takové těžkopádnější, ale Ačko i CLAčko, Ačko je víc taková myška, ale CLAčko je na takové táhlejší zatáčky a větší okresky úplně skvělé. Mě to fakt úplně nadchlo a když jsem si chtěl fakt jako vyčistit hlavu, tak si sedneš do tohohle, dáš tam race a jdeš se prostě projet a můžeš tomu nakládat úplně nesmyslným způsobem a to auto prostě funguje. To CLAčko je za mě tak postavené auto, že pokud neumíš úplně řídit ještě, neumíš jezdit sportovněji, tak to CLAčko ti strašně moc odpustí, strašně moc tě podrží, za mě tě i strašně moc naučí. Tak asi úplně poslední věc je celkový design toho auta, protože to auto zvenku v tomhle setupu je úplně brutální. Ty difuzory, všechny ty linky toho auta, ta barva tomu dala strašně moc. To CLAčko P45 S AMG mě upřímně baví úplně nejvíc těch aut, co jsem kdy měl. Prostě je to jakoby 10 z 10, co se týká vzhledu, jízdních vlastností spotřeby a tady těch věcí. Mně se na tom líbí, že prostě když chcete, aby to auto jelo, nechápu, protože tam 5 úrovní módu. Upřímně, já jsem vždycky používal jenom komfort nebo race. Šlápneš, jedeš. Ještě obrovské plus, které jsem zapomněl, a to musím říct, jsou brzdy. Já jsem strašně rád vždycky demonstroval z 0 na 100, ze 100 na 0 a každý z toho byl vždycky úplně v šoku. Protože ty technologie jsou tak udělané, že prostě to auto fakt zastaví na pár metrech, zastaví rovně, rozbliká se na safety mod a je to úplně boží. A pojďme se vrhnout, ať to auto nevychvalujeme jenom do nebes, i na nějaké negativní věci, které na tom autě samozřejmě taky jsou. Jsou to věci, které jsou spíš o tom, že to poznáš při užívání. Jedna z prvních věcí, kterou bych začal, je ta, že ty sedačky, ve kterých sedíme, jsou úplně boží. A máme být negativní, takže jsou úplně boží, ale na cestování jsou úplně na hovno, protože na dlouhé cesty z toho vylezete a cítíte nekomfort, tak bych to řekl. Pankováč mě na to upozorňoval, ty sedačky jsou samozřejmě ještě za příplatek, ale zase na sportovní jízdu jsou boží, upnete si je, jak potřebujete. Na sportovní jízdu bomba, zase vám to dá ten feeling úplně jiný, ale na daily používání a na dlouhé trasy je to takové, že to není úplně komfort. Druhá věc, která mě trošičku zklamala, je to zase tím, že používám ty auta na drifty jinak, tak je ten drift mod, který za mě je spíš takový jako power slide mod. A trošičku mě upřímně mrzí, že nejde odpojit ten předek úplně, protože v tu chvíli by to bylo brutálně hravé podle mě. Další věc, která mi trošičku vadí, ale samozřejmě, jak se říká, pro krásu se musí trpět, tak je tenhle lesklý interiér, který za mě se strašně rychle uťape a je docela dost nachylný na poškrábání. Určitě bych doporučoval, pokud máte lesklý interiér, tak ho dát do PPF nebo do nějaké ochranné folie. V dnešní době už to je bez problému. Stojí to podle mě relativně pár korun a ochrání vám to ten interiér, protože fakt je to furt uťapané, je to prostě poškrábané trošku a je to takové, že mi to vlastně vadilo, ale je to krásné. Samozřejmě ten trend se posouvá, většinou už ty displeje jsou dotykové, to auto se ovládá přes ten dotykový displej, ale zase co mě třeba štve, že prostě sednete si do toho auta a vidíte úplně uťapaný celý ten displej. Musíte to furt utírat. Nevím, kolikrát jsem šáhl na ten displej, samozřejmě nastavuješ tam věci, které potřebuješ, ale že bych vyloženě vyhledával a klikal tady, to se moc nedělo. Další negativní věc, ale zase bohužel je to nějakýma specifikacema, nejspíš od Evropské unie, nebo já nevím, moc se v tom nevyznám, je ten zvuk. Dáme teďka race, abyste pochopili. Já vím, že tady to zní fajn. Zní to jako agresivně, ale asi je vám jasné, že tenhle zvuk nedělá ten 2 litr. Omlouvám se, volá mi Adam Lacko a zrovna jsem s ním vymyslel i video s novým autem, protože on v tom autě naseděl spoustu hodin, ví o něm spoustu věcí a je to pan závodník, který má za sebou hromady titulů na hromadě okruzích, na hromadě závodech. Jezdí kamiony, GT1, placky, prostě spoustu odvětví a ve spoustě je dobrý. Teď si s ním natočíme i video, bude to nejspíš druhé video s novým autem. Ale pojďme zpátky k té negaci. Samozřejmě ten zvuk zní agresivně, z toho 2 litru to nedostaneš. Bohužel už to tak v dnešní době je. Mně jako petrolhodovi to trošičku vadí, ale vlastně s tím nic neudělám, takže je to tak. Za mě je to palec dolů. Buďme rádi aspoň, že to dělá nějaké zvuky. Další věc, která mě trošičku mrzí, tak je semiž na tom volantu. Neříkám, že to je výrobně špatné, možná jsem to zanedbal já, možná jsem se o ten semiž nestál tak, jak jsem měl, anebo jsem měl, jakoby spousta lidí má nějak třeba agresivní pot a samozřejmě, když jdete sportovně, tak ty ruce se vám potí. Asi nevím, jestli o to má nějak jakoby specificky starat. Každopádně za ten rok a 3/4 zhruba je ten semiž úplně hladký. Není úplně tak funkční už, jak by měl, ale možná to jde spravit, jenom já nevím jak. Takže to je taková negativní věc, kterou beru jako já, jako běžný uživatel. Už mi docela dochází nápady v tom, co bych řekl, jakože je negativní. Vlastně vím ještě o jedné věci. Bachota je třeba malý, sedí tam teďka jak král v zámku, ale Já když si tam sednu s mýma 1,84 m, tak mám tam strašně málo místa a hlavně sedím hlavou úplně na stropu, což mě brutálně štvalo. My jsme už tady, to znamená, máme posledních pár metrů s Mercedesem. Je mi to líto, že to musím dělat tady, ale musím si dát ještě poslední launch control. Není to prostě boží? Když si představte tu chvilku, kdy stojíte na té křižovatce a teďka spojíte ten oční kontakt s tím člověkem na tom semaforu. On tam musí zařadit, dát tu spojku, oturovat ten motor, připravit se. Vy vlastně jenom zmáčknete brzdový pedál, dáte plyn na podlahu a máte launch control, který vás odpálí. Ta barva je taková zajímavá na tom, že? Bych si to asi úplně nedal. Ale vemte si ten kontrast, jo? Teďka tahle modrá a kamo ta šedá, jak to auto vypadá úplně jinak. Tohle je takový baby shark úplně. Podívej se, jak to úplně změní ty linky toho auta, kamo. Jo, ta stříbrná leskla, odráží se to, ztrácí se v tom ty linky, samozřejmě to celáčko a to je jedno, ale ztrácí se to v tom a teď se páš na tu stříbrnou a je to prostě brutálně agresivní a vypadá to... Aha, dobrý den. Je to brutálně agresivní a ty linky toho auta se úplně vytáhnou. To je masakr. Jenom docela taková krémová. To je cappuccino latte. Je tady úplně nová, kompletně zrekonstruovaná prodejna a celý salon. Vypadá to tu krásně, dívej ten pohled, kamo, v tom odrazu. A všichni tam... Počkej, já ještě couvnu. My si vypadáme jak blázen, že tady couvám? Já hlavně, že když je natáčíme. To nevadí. Pan se na nás dívá, to nevadí. Ale já jsem to chtěl natočit v tom obrazu, kamo. No, tady je, už to na nás čeká. Tam ten zelený. Prostě to líknem, je to tak. Tam je hnedka vzadu, ne, tam mají nafuky, je to 4x4 na druhou, ne? 4x4 na druhou, můžu se na to jít podívat, ale bohužel 4x4 na druhou jako nešlo, tak pan Kováč zařídil to zelené klasické Gčko. Jako, není to úplně ono, ale tak... Cukal jsem se? Smířím se s tím. Smířím se s tím, je to v pohodě, aspoň jako to začíná tím Gčkem, to, že to není 4x4 na druhou, se nedá nic dělat. Takže v dalším videu neuvidíš Gčko. Ale neříkám, že bych to jednou nechtěl, kamo. Je to sice jízdně úplně podle mě k ničemu, je to krabice na 4 kolech, ale je to legenda a je to boží auto a jednou bych to chtěl. Tady můžeme krásně vidět zase ty kontrasty. Černé Gčko matné a k tomu to zelené. Prostě úplně stejné auta a přitom úplně odlišné. Mě by zajímalo, co byste si vybrali vy, jestli je to tohle černé matné, anebo tohle černé zelené. Každopádně, kamo, ty kanál dekly na tom vypadají brutálně. Jakože tenhle setup je fakt, kamo, brutál. A ještě je ten interiér k tomu. Jsem věděl, že jsem si to nakonfiguroval dobře prostě. Jako. No a tady samozřejmě 4x4 na druhou. Upřímně, byť tohle je morda, tak mně se vyzlíbí setup tam toho. Ty kola se mi na to auto třeba úplně jako brutálně nehodí. Ty kanál dekly se tam taky nehodí, ale je to styl. Jako tohle je fajn, no. To už je takový jako, když už vlastně jakoby chceš to posunout, tak si koupíš tohle. Ale proto tu dneska nejsme. Každopádně byly to krásné roky s CLAčkem, já jsem za to mega vděčný. Jsem mega vděčný, že můžu spolupracovat s takovou značkou, jako je Mercedes-Benz tady v Ostravě. Nevím, co říct. Chce se mi trochu bečet, protože se mi to CLAčko přímě nechce vracet. A doufám, že se fakt jako nesklamu s tím novým autem, byť si myslím, že asi ne. CLAčko bylo fakt nejlepší auto, co jsem zatím kdy měl. Je to tak. Ale dneska budeme vyzvedávat, aby jsem tady jenom nevylíval smutek, dneska budeme vyzvedávat to nejsilnější auto, které jsem kdy v životě měl. Já už pro něho mám pracovní název Lambo Killer, protože to má dokonce větší výkon než Lambo. Uvidíme, jestli to bude takové, že toto Lambo fakt zabije. Je tady za mnou, proto mi furt uhýbají oči. A tak, takže díky moc, že jste se dívali na tohle video a my jdeme odevzdat klíčko od CLAčka. Zatím čau. A že jsem vám volal s tím, že si to CLAčko nechám, protože reálně to je první auto za tu celou naši spolupráci, u kterého jsem byl rozhodnutý, že klidně to prodloužíme, takže si ho nechám. Ale tady se mně líbil ten styl toho auta. A taky jsem bez vás, že jo, vybral to auto. To byla hodně rychlo akce. Ono nejde ty dvoubarevné objednávat na všechny modely, ale v drtě většině tam, kde to možný je, tak si to objednávají, přestože ten příplatek je třeba 500, 600, 800 a podobně. Na fotkách to nevypadalo tak hezky. Ty kola jsou brutál na tom.